To jsou barvy. Máčku, kam jedem? A víčku, no. Nemám hadry, nemám nic. Žena má všechno. Hasko, co říkáš? Je tu nádherně. Krásný sluníčko. Šlape se jak po másle. Vůbec nejsme utahaný. No. A hlavně ani trochu neprší. To je nádherně. Vidíš tamhle v dálce to moře a to sluníčko. Krásně jsme suchý a hlavně ty boty jsou suchý. Perfektně se v nich jede a vůbec se tu neklepeme. Vůbec, ale vůbec. Jenom maličko. Skurvená zima, skurvený počasí. Já to neřekl. Lásko, dáme si pohodičku, veď? Ano, prosím. Juhu! Kafíčko u Soleru. Nazdar slepice. Umíte taky malorsky? Valdemoza. Lásko, a jsme v Polence. Jsi tady někdy byla? Ano. Já ano. Já ne. A to jsou schody, viď? Krásný. Krásný. Po celém dni. Tak jdem. ...429, 400, 405, 422, 830. Hele, a proč jsme se nejeli autem, když tam máme parkoviště? Protože tolik nebavilo. Aha. Arta. Je 8 hodin. Další schody. Arta kostel. Tak, lásko? Kurva dobrý. Lásko, tak jsme to všechno sežrali. Nekuřte. Maximálně 6 osob. Starší děti zakázány. Když vám hoří dítě, utečte.